tady kape, tak budu doufat, že na mě něco nespadne. Budu se muset vrátit a ukážu vám ještě jednu budovu, dvě chladicí věže, protože tady byla taky koksovna a možná ještě jedno podzemí. Tak tady jsem bohužel nepochodil, takže zkusím teďka najít ještě do druhé podzemí a kde bych to nenašel, tak půjdu rovnou do té budovy a k těm chladicím věžím. Vypadá moc lákavě. To je masivní tady. Tam jsou ty chodící věže někde. Byl jsem tady před 2 lety a to tady nebylo zdánlivě tolik bordelu, jak je tady teďka. Všecko plast. Všecko. Tady tohle je jedna z těch chladicích věží.